Jako jo, jsme rádi, že jsme vyhráli, ale nějak bych to nepřeceňoval. Vyšel nám vstup do zápasu a Ingolstadt, i když to jako nevypadá, že to bylo jednoduchý zápas, i když to tak vypadá, tak to nebylo vůbec jednoduché utkání. Hráli tvrdě a hráli takovým kanadským stylem, takže jsme rádi za to, že nám to tam tak napadalo a dotáhli jsme to do vítězného konce. Já se říct, že klíčový byl ten dobrý začátek a co myslíš, že bylo rozhodující, jaké faktory vám pomohly k tomu takhle vyhrát jasným rozdílem? Určitě první třetina, tam jsme si zase pomohli přesilovkou dvakrát a tam jsme, myslím, odskočili na 3-0 a Němci začali být jako nepříjemní, začali nás dohrávat a chtěli to nějak strhnout na svoji stranu a to se jim nepovedlo, my jsme si jeli v pořád to svoje a myslím si, že ten výsledek souhlasí tomu zápasu. První třetina byla poměrně vyhrocená, byl tam ostrý zákrok, potom hromadná mela, tak jak jsi to viděl ty? Já jsem to viděl tak, že rozhodčí měl odpískat ten první zákrok jasně úplně a ta mela by vůbec nevznikla, to potom se jenom kumulovalo ty věci, byl tam potom nasedla nějaký zákrok, potom se tam nějak porvali kluci a kdyby to bylo odpískané po prvním jasném faulu, tak se nic takového nestane, myslím. V dnešním zápase byla celá řada vyloučení, jak na straně soupeře, tak nějaké i na vaší, tak jaké to bylo pro vás hrát tolik přesilové? Jo, tak nebylo to špatné, mohli jsme dát víc gólů z toho, ale Němci potom neměli co ztratit a chodili i v oslabení nás napadat a zkoušeli to na breaky, takže to nebylo nic jednoduchého, ale myslím si, že jsme s ním poradili dobře, i tam bylo hodně šancí z naší strany, Řeka tam trefil ještě tyč a jak už jsem řekl, myslím, že jsme to dali dobře. Ty jsi dal dnes dva góly, tak sedl ti ten zápas a přemýšlel jsi potom třeba trochu nad hat-trickem nebo vůbec? Ne, vůbec, já jsem ještě hat-trick nedal, takže jsem na to neměl myšlenky a mě je to jako jedno, jestli dám góla nebo nahraju, nebo jestli se vyhraje. Já jsem rád, že se vyhrálo a jsem dal dva góly, jsem rád, že nám to zase v lajně klape a s klukama na ledě si to prostě užívám. Je tady to i důležité před tím startem, před extraligou, že jste se teďka uklidnili? Jo, určitě, každá výhra je dobrá pro nás, ale teďka už máme hlavy na Litvínov a soustředíme se na příští pátek, kdy to vypukne celé a já osobně se strašně těším, až to vypukne tady hlavně na pardubickém stadionu, ta extraliga. D plus D Elektromont. Komplexní realizace elektromontážních prací a výroba rozvaděčů. Hrdý partner Dynama Pardubice.